se slepičkama se dá natrénovat ledacos. Ono se o nich říká, že jsou strašně hloupí, ale vůbec to není pravda. Oni poznají barvy, rozeznají vzory, rozeznají tvary, dokážou chodit po žebříku, obíhat kužely. Oni jsou neskutečně chytrý. Na čo to je tej sliepke, aby vedela okolo kuželů? No, rozeznají vzory? Například, že žena, ulica, dlaň, kost? No, takhle asi ne. Oni fungují jako trenažér pro ostatní trenéry zvířat, nejvíc pro trenéry psů, protože vlastně při tom tréninku s těma slepičkama musíte reagovat okamžitě, ta odměna musí mít správný načasování a ta slepička vlastně tomu trenérovi vůbec nic neodpustí. Jitka, tam je to jako... dá se vytrénovat sliepka, lebo já si vím představit, že by som taku prijal, že prídem vajíčko. A ona dá. A natvrdo. Obávám se, že by z ní vypadlo něco jiného. Aha, tak. Prinesme teda ty sliepky. Koliko jich máte? Mám s sebou 3. A Jitka, čo my teraz robíme? Teď budu chtít po slepičce. Nejdřív jsem jí řekla, kde má tu odměnu. Rozehřála jsem ten klikr. A teď teda budu chtít, aby obešla ten kužel. Ale ono je to tady asi pro ní moc úzký, ten stůl. Mm-hmm. A môžeme ju dať aj na zem asi. Že? Mm-hmm. Vladovi sa páčia sliepky, lebo o ňom sa hovorí, že chodí spávať so sliepkami. Akože tak skoro, ako takto som to myslel. Tyhle ty slepičky, to sú brahmánky. A ty sú takový trochu pomalejší. Pôsobí tak veľmi majestátne. Prvý potlesk pre sliepky. Okay. Pozrám, že tá vaša sliepka si neholí nohy. Neholí, no. Má také hobiťáky. A to má nějakou výhodu, to, že to má zarastené, to je na sněh, ne, alebo ne, něčo? Ne, to je prostě takový plemeno, to, takhle to je jejich ozdoba. Vy byste věděli vycvičit aj sliepku pre film například, že by si režisér povedal, čo chce? Určitě. Asi by to trochu díl trvalo, ale určitě ano. Ty slepice jsou opravdu velmi učenlivý. Jako tady vlastně se jí obdivuju, že to vůbec dá, protože v takovémhle prostředí opravdu poprvé. To ani já bych som nedal v takovém prostředí, ne? Na dvou nohách. Hlavně za zrno v obed už. Tak pro vás by byla asi jiná odměna. Například, co myslíte? A keby jsme mali čas, čo všetko by ta sliepka dokázala, okrem toho, co teraz vidíme? Tadle je taková trošku pomalejší, tak ta by dokázala jenom to obíhání kuželů. Kdyby byly dva kužely, tak osmičku, přejít žebřík, přejít nějakou překážku. A taká rychlejší a sliepka? Ty dokážou rozeznávat barvy, dokážou poznat, jaký signál jim dáte a co mají udělat. To je přesně ta sliepka, která z pece utěkla, lebo je chytrá a ví, že se... To je jaká pesnička? To je červený kašel, běla pět, kašel, nevěděla míla chleba pět. Iba jednu kůru upiekla a... Ona byla cvičená a tak jej utiekla. Musia spievať potichu, aby sa dievča teda trošku nezlaklo. Tak ja myslím, že tato asi stačí. Prečo si sa kúra... Ďakujeme veľmi pekne. Jitka Šťučková, áno, bolo to aktuálne k Veľkej noci. Tie sliepky tam samozrejme patria, vajíčka tam patria, ale... Môžeme ukázať aj takéto povolanie, ako aj trénerka sliepok, čo všetko takéto sliepky dokážu. Práve ste to videli v Inkognite. Ďakujeme veľmi pekne zatiaľ. Ešte raz. Ďakujeme Jitke Šťučkovej.